Plánujete použití sádrové omítky? Dnes si ukážeme, jak připravit podklad před nanášením omítky, jak zakrýt okna, aplikovat rohové lišty a projdeme tři fáze strojní aplikace sádrové omítky Baumit Ratio Gled L. Dívejte se až do konce. Příjemnou podívanou přeje Pavel Tesárek. V minulém dílu jsme probrali, jaké typy omítek se dnes nejčastěji používají do interiéru, jaké výhody má sádrová omítka i na kolik metrů čtverečních omítky vystačí jeden 30-kilogramový pytel směsi. Dozvěděli jsme se, s jakým předstihem a kde omítku objednat, i kolik zaplatíme za aplikaci omítky, pokud se rozhodneme svěřit práci profesionálům. Před aplikací omítek bylo třeba nalepit na všechna okna plastové okenní připojovací profily, takzvané apulišty, na které se upevní igelitová zakrývací folie, aby nedošlo k znečištění oken. Řemeslníci ještě před nalepením folie zakryli páskou také kování oken a poté na apulišty přilepili igelit. Strop i stěny je třeba před aplikací sádrové omítky Baumit Ratio Gled L napenetrovat. Pro tyto účely jsme použili Baumit vyrovnávač nasákavosti a v místech betonových věnců či průvlaků přípravek Baumit Beton Contact. Pod penetrací si představuje něco, co v podstatě nám nějakým způsobem sjednocuje vlastnosti v rámci savosti podkladu, a pod kontaktním můstkem něco, co nám vytvoří jakousi adhezi pro, řekněme, materiál, tak aby nám tam opravdu v pořádku držel, aby to té přídržnosti pomohlo. To znamená, náš videobag vyrovnávač nasákavosti určený pod sádrové omítky se používá teda na silně nebo nerovnoměrně savé povrchy typu keramický střep, typu porobeton, nebo pokud se dávají třeba tenkovrstvé omítky nebo stěrky na jádrové omítky. Pokud opravdu investor má zájem na hladkém povrchu na jádrovou omítku, tak i to je ten vyrovnávač nasákavosti pod ty sádrové produkty, je tou správnou penetrací a systémovou penetrací. Ta systémovost je tam velmi důležitá, ať už v rámci kompatibility výrobku, tak i jakési garance směrem potom k tomu stavebníkovi, k tomu investorovi. Co se týče kontaktního můstku, tak to je kapitola zase spíše pro povrchy, které jsou méně savé, více hutné, jako jsou například betony nebo některé druhy vápenopískových bloků, aby bylo opravdu zajištěna ta dostatečná adheze. Kdybych ten výrobek měl popsat, tak se v podstatě jedná o jakousi penetraci, ale s obsahem nějakého plniva, ať už je to křemičitý písek nebo vápenec, a v podstatě, když ho natřete válečkem nebo nastříkáte, tak vám v podstatě vznikne takový herbolatý drsný povrch, který ale zároveň je lepivý a vlastně pomůže vám k tomu vytvořit vlastně jakousi kotvu pro tu omítku na, řekněme, trošku méně savé a hutné povrchy. Ještě před penetrováním jsme prošli všechny místnosti v domě a krabičky pro zásuvky i vypínače vyplnili novinovým papírem. Rozvody elektroinstalace ve stěnách jsme důkladně nafotili a fotografie uložili do stavebního archivu. Do rohů v místech otvorů pro okna i dveře a dále do vnějších rohů, které budou v místnostech takzvaně přiznány, jsme použili rohové omítníkové lišty z pozinkované oceli. Na stěně obývacího pokoje, kde se nachází tři okna za sebou, se rohová omítníková lišta vyrovná do vodováhy na začátku prvního a posledního otvoru. Přes lišty natáhneme zednickou šňůru a podle nataženého provázku můžeme připravit svislé rohové lišty na další hrany otvoru. V tuto chvíli máme připraveno vše k aplikaci sádrové omítky Baumit Ratio Gled L. Stroj na přípravu a aplikaci sádrové omítky umístili řemeslníci do haly uprostřed domu. V každé místnosti je třeba nejprve omítku aplikovat na strop a až následně na stěny. Aplikace se skládá ze tří fází. V první fázi se omítka nastříká na podklad a nahrubo stáhne stahovací latí ve tvaru písmene H, která je také označovaná jako háčková lať. Podle potřeby se omítka na chybějící místa doplní a stahování háčkovou latí se opakuje. Pokud nepoužijeme při aplikaci omítníky, stahování se vždy provádí ve dvou směrech, takzvaně do kříže.
Stahování do kříže je podle mě otázkou ve chvíli, kdy tam ty omítníky nemáte a potřebujete zajistit, abyste tu rovinu chytli v obou směrech, ale jak tam už máte omítníky hoděný ve vodováze, tak už víceméně není potřeba nějakým způsobem to do kříže, ale opravdu to stáhnout podle těch omítníků, dohodit si, kde vám chybí a v podstatě zajistit si, aby v té první fázi toho stažení to bylo maximálně zacelené na tu fázi toho druhou, to je v podstatě stržení trapézovou latí a potom víceméně seřezáváte ty neduhy, které jste během toho stažení tam nějakým způsobem vytvořil, protože přece jenom ta háčková lať vám toho moc nestrhne. Naopak díky této pohodově nanesete, ale ta trapezová lať tím ostrým hrem vám to potom seřízne do té finální roviny. Po stažení omítky háčkovou latí je nutné počkat přibližně 60 až 90 minut, po kterých přichází na řadu zmíněné stržení omítky za pomoci trapezové latě. Během této pauzy se omítka postupně aplikuje na ostatní stěny v místnosti. Seřezávání omítky trapézovou latí vyžaduje velkou zručnost a pečlivost. Řemeslníci kontrolují pravidelně rovinnost nanesené omítky a podle potřeby stěnu či strop trapézovou latí upravují do absolutní roviny. Třetí fáze, tedy rozfilcování houbovým hladítkem a následné kletování, přichází na řadu zhruba po 60 minutách od stržení omítky. Po kletování je omítka dokonale rovná a hladká. Čas mezi jednotlivými fázemi je pro každou stavbu zcela individuální. Mimo jiné záleží na tloušce aplikované omítky, teplotě i podkladu, na který je omítka aplikována. Gletování omítky se neprovádí například v koupelnách, kde na omítku bude nalepen keramický obklad. Patří vůbec sádrová omítka do koupelen? Opravdu se není čeho bát. My v rámci zkušeností, které máme už od roku 2008, kdy jsem tento projekt dostal svěřený, tak máme zkušenost takovou, že ty sádrové omítky opravdu do koupelen nejsou problémem. Samozřejmě má to tam řadu předpokladů, které je nutné dodržet, ale budete překvapen, ty předpoklady jsou úplně stejné jako pro jádrovou omítku. To znamená, ta omítka musí být nahrubo stržená, žádné filcování, gletování, ale v úrovni trapézové latě nechat nahrubo strženou, nechat ji vyzrát do požadovaných hodnot zbytkové vlhkosti, měla by mít aspoň centimetrovou vrstvu a pak přesto jde, ať v závislosti na druhu použitého lepidla nebo použitého systému lepení, tak potom kontaktní můstek a cementové lepidlo. V domě, který stavíme v projektu své pomocí živě, bylo třeba omítnout celkem 1100 metrů čtverečních stěn a stropů. Denně se podařilo zvládnout přibližně 80 metrů čtverečních plochy, takže práce zabrala i s přípravami a následným úklidem více než 14 pracovních dnů. Za sádrovou omítku Baumit Ratio Glet L, včetně aplikace profesionální realizační firmou, jsme zaplatili 250 Kč za 1 metr čtvereční. Zajímali jsme se, za jakou dobu od aplikace omítek je možné začít naplno větrat a kdy a čím provádět první nátěry sádrové omítky Baumit. Omítky, tím, že je tam méně vody než v litých potěrech, tak samozřejmě nevyžadují takto dlouhý čas, 2 dny zabedněno, ale doporučuji minimálně den potom zpracování opravdu ještě nechat zabedněno. Tam ty procesy toho hydratace toho tuhnutí naběhnou, ty pevnosti tam budou a potom jednom až dvou dnech v podstatě začít intenzivně větrat, protože potom už ta voda, která tam je, ta vlhkost už je tam navíc. Sádrové omítky to vysychání, když tam orientačně u vápenocementu se říká co milimetr to den, takové nepsané pravidlo, známe ho ze školy. U těch sádrových omítek tam je to rychlejší, tam je to zpravidla těch 10 mm tloušky cirka týden. Nicméně máme nějaké prostředí, máme nějaké roční období, nějakým způsobem se o to staráme, nějakým způsobem větráme, máme nějaké navazující práce. Takže proto, aby jsme nějakým způsobem tu věc byli schopni si ověřit a nespoléhali se jenom na nějaké časové rozhraní, tak existuje jako kontrola takzvané nejvyšší dovolené vlhkosti nebo zbytkové vlhkosti a ta pro nanášení ať už obkladu, interiérového nátěru nebo tapety by měla být maximálně 0,5%. Je nějaké pravidlo nebo doporučení, který nátěr použít třeba pro první natírání na sádrovou omítku? Tak v tomto směru jste narazil, řekněme, na jednu z dalších problematik, která se na stavbách děje, a to je v podstatě použitý druh interiérového nátěru. Sádrové omítky v podstatě jsou oblíbené nejenom díky svým hladkým povrchům, ale řekněme, naši zákazníci, investoři, developeri velmi hodně slyší i na jejich užitné vlastnosti, že je to prodyšné, že to má výborné sorpční vlastnosti, že je schopno to nějakým způsobem pracovat s vlhkostí, v případě větší vlhkosti je schopno ji pojmout, v případě toho, že nižší, menší vlhkost prostory zase ji nějakým způsobem vydat ven a trošku je to místnost, to mikroklima v té místnosti regulovat. A samozřejmě použitím nějaké, řekněme, méně prodyšné barvy, dneska jsou velice oblíbené díky své ceně disperzní barvy.
barvy a to je velká škoda, protože tou disperzní barvou je v podstatě všechny ty vlastnosti nějakým způsobem zacelíte, schováte, ty vlastnosti tam nejsou. Takže pokud investor, řekněme, takovéhoto rodinného domu má tady keramický střep, pokud se nepletu, zvolil si sádrovou omítku, má tam v podstatě prodyšný systém a pokud navrch zvolí opravdu nějakou vysoce disperzní barvu, tak víceméně ty vlastnosti utemuje a je to velká škoda, protože ty omítky s tím zdivem samozřejmě umí mnohem více a umí, řekněme, ten prostor tady nějakým způsobem trošku více udělat zdravější, než v podstatě utemovanější, což disperzní barva by trochu představovala. Sádrová omítka Baumit Ratio Glad L vytvořila v celém domě nádherně rovný, hladký a krásný povrch. Většina zdí už je dokonale vyzrálých, a tedy krásně bílých, a my se tak budeme brzy moci pustit do izolace podlah. Mějte se pěkně a ať se vám daří.